Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Koktejl. Nedaleko, za rohem jen kousíček, užívá si den králíček. Flope, můžu už dostat tu mrkev? Ještě není hotová, Bingu. A teď už tu mrkev dostanu? Ano, tady máš. Děkuji, Flope. Zdá se, že je to krásně křupavá mrkvička. Krásně křupavá. A co nějaké mléko? Ano, prosím, ano. Je. Moje mrkev. Mléko je tady. Chceš ještě něco? Banán. Banánek. Banánek. Trochu přezrálý banánek. Je moc měkký. Máš pravdu. Já ho nechci jíst. Bingu? A co ten banán vypít? Hloupý Flope, přeci nemůžeš vypít banánek. Že nemůžeš vypít banán? Brenda! Ano, mixer Brenda. Dokáže neuvěřitelné věci. Neuvěřitelná Brenda! Dokáže i koktejl? Ano, uděláme si koktejl. Můžu ji pustit rychle? Jistě, nejdřív ale musíme vymačkat banán do nádoby, pak tam přilejeme mléko. Nejdřív budeme mixovat hezky pomalu a pak... Hodně rychle! Přesně tak. Podívej, on kaká. Mňam. A teď mléko? Ano. Ale ne, nějak to teče kolem. No, rychle, rychle. Dokázal jsem to. Banán? Ano. Mléko? Ano, můžu ji pustit co nejrychleji? Při nižší rychlosti zmizí kousky. Víš, co se stane? Když to bude mít kousky, mixer bude dělat... Dobře. Jsi připravený? Ano. A ty? Ano. Banánek! Můžu teď zapnout velkou rychlost? Jsou tam kousky. Ještě chvíli, musíme pomalu. Nebo by Brenda začala dělat bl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 
Ano, a ty? Jo. Banánek! Banánek! Už jsou všechny kousky pryč? Ano, ale potřebujem víc mléka. Víc mléka, víc mléka a pak obrovská rychlost. Jejda, kde mám mrkev? Mrkvičko? Dobrá, Bingu. Vysoká rychlost. Juhu, vysoká rychlost. Jsi připravený? Ano. A ty? Ano. Oh, je.
Kde je ta mrkev? Kde je ta mrkev? Mrkev! Brenda má mou mrkev! Brenda má tvou mrkev? Já chci svou mrkev! Ajaj, Brenda ti sebrala mrkev. Vyndej ji, já chci svou mrkvičku. Myslím, že ta už se nevrátí. Proč? Protože banán, mléko a tvá mrkev jsou teď rozmixované, vidíš? Tak to zase vrať. To nejde. Na, podívej. Brenda ti umixovala moc dobrý mrkvový koktejl. Ochutnej to, Binku. Dobré? Mňam. Tak vidíš, ty můj králíčku. Ahoj, Flop mi dal tancující mrkev. Dělala banánek. Ale banán byl moc měkký a tak jsme dali ten mazlavý banánek a mléko do mixéru. A Brenda to všechno smíchala, ale Brenda mi sebrala mou mrkev a to nebylo hezké. Mrkev se nedostala ven. A tak jsme udělali mrkvový koktejl a ten byl moc dobrý. Věci můžete rozmixovat na kaši, ale už se to nedá vrátit. Mléčný koktejl, to je Bingův svět. Miluju koktejly! Ha, ha, ha.